Tady mám brány na sebou, že určitě. No jako jdeme někde? Vpravo taky, prostě. Ne? V kompanu. Okay. Tady někde? Fuckingu. Mm-hmm. Rampy. Nad rampou, no. Dal hit. A jeden pod tady u stromu. Dva tam jsou. To je červená ženská. Asi nevím. A nevím, jo. Zabili nějak navzá. Dead někdo? Tady je chlap. Jo. Dead. Jsi zvedal nebo něco? A to je možno. Jsi tam zabili navzájem oni. Nějaký Silent Banish z kapy. Ne. Může být, no. Druhý je tady u nás. Hit, dead. Okej, já vím. Zvěš? Kde budeš asi? Na věži, věži. Normální věž. Balkon nebo někde. Balkon, věž. Možná byl nahoře úplně. Jo, nahoře byl. Zapalíme a jdem do hajzlu. A nebo? Jdu pod něho rychle, tak nestíhnu vůbec. Už není. Dole, severovýchod ode mě. Pojď, čekám na to. Vevnitř dole, pojď, to je mozin, to musíme pušnout. Jo, cože je tam? Hit. Děkuju. A ne. Luk žije, ještě tam, kde míříš? Pet. Nice. Okay. Oba dva dec. Takhle kamička. Ne, ona mě minula malečkem. Uff. Oh, talonem. Tři tam jsou, nebo čtyři, no. Jeden byl vpravo vzadu, asi. Tak. Na střeše je plechové. Molchy na někom. Jo, běhá to potom na dvoře někdo. Nad s tou rampou nebo co to. Jo, za loďku to nezal. Někde tady dozadu. Jsou, no. Nějaký černý kabat tam byl. Medvěd. V léru nade mnou, vlevo. Bounty, nebo co to je? Něco dead. Přede mnou přímo na schodech. Jo, jsem podělal bounty.
ještě viděl. Jeden vevnitř, jeden venku a jedna věc. OK. Jenom vevnitř dva, aha. Okay. Škoda, zavírala branu tady. Bacha, jo, vedla to tady. OK, beru kránky. Je u těch dveří, kovových. Okay. Hej, škoda, no. Dobře, že zachránila tady u mě. Jsi vlevo. A zprava někde úplně venku. Možná to bylo z těch dveří. Jo, asi z dveří. Sra. Sra. To je dělané. Sparks a co měla? A to je hlavně. Vinčil? Něco tam vyžela. Ale to okno nebylo ani velké, no? Ne. A to asi musím pořešit první sám. No. No pojď s tím nataženým. Už. Já vím. No shit. Uf, ty vole, štěstí, to zabilo, jinak nevím, co bych dělal. To hodně dál, a kdyby... ...by to nechal jedno HP, ještě bych krva celá. Možná jo. Že to vyjímalo to rád. Jsou tam dva, v těch stromech. Hit u stěny někde. To by to, blíž. Ale blíž ne. To by. Ne, vnitř kompandu už běhá někdo. Jo, o to bylo taky. Že to nebude nic. Rotunda. Má hit. Hit. Tak. Přede mnou. Hit, ten chlap. Až se někdy přepící. Myslím, že zabil dobrý čas trava. Jo. Tady možná obíhat? Ten. Možná. Za tu stěnu, za kanálem. Vevnitř někdo v kompoundu? Hm. Hit kanál. Levo od kanálu. No chlap, tier 2. Vevnitř. A fuck už. Jsem měl pušnout to jedno. Jo, on je tam prostě projedí. K mně.
zadám, jak běží. Zadám. Tady. Hit. Dead. Nice, nice, nice. To vím. Nevím, s kým je ten vevnitř, jestli s tou, co ležela na rohu, anebo tady s tím. No. A tím, že dala banish až po jeho smrti, tak... Asi. Počkejte, banish někoho jiného, aha. No, ale... No. Nahoře, nade mnou. Teď. Pod červená, ale. Ok, vlačím se. Běž ho zvednout. Ok, jsem tu. Dead. Oba dva? A zvedla, jo. Ok, nice. To. Chci vole, tak to byly ještě dva. Hnus.